Ahoj, já vás vítám u nového videa. Slíbila jsem vám video o cenotvorbě, takže tady je. V tomhle videu se tedy budeme bavit o tom, jak nacenit svoje obrazy a řeknu vám způsob, jakým to dělám já a povíme se taky něco málo o nákladech, které je potřeba v naceňování zohlednit a myslím si, že vás možná některé náklady i překvapí a nenapadlo by vás, že je potřeba si do naceňování svého umění započítat i tyhle věci. Já jsem mimochodem po velmi dlouhé době vytáhla svůj liščí baret, takže doufám, že ho oceníte. A než se na video vrhneme, tak bych vám ráda jenom řekla, že teďkon v listopadu a v prosinci probíhá na mém e-shopu eliškakulíková.art obrovský výprodej. Já mám pro vás slevový kód, napíšu vám ho tady na obrazovce, anebo vám ho hodím dolů do popisku videa. A pokud tento slevový kód využijete, tak dostanete slevu 35%, která platí jak na tisky, tak na originály. Pokud mě sledujete už nějakou dobu, tak možná víte to, že já jsem na začátku tohoto roku úplně stopla prodej originálů a jelikož jsem měla v létě obrovskou výstavu v Kadani, tak jsem nějakou dobu originály vůbec neprodávala. A jelikož už je po výstavě a mě z výstavy pár originálů zůstalo, tak jsem je všechny nahrála na můj e-shop, kde si je můžete koupit a můžete k tomu využít i tuhle slevu. Pokud byste sobě nebo někomu jinému chtěli udělat na Vánoce radost nějakým kouskem ode mě, ať už tiskem nebo originálem, tak si myslím, že se určitě vyplatí tuhle slevu využít. Takže všechny důležité odkazy najdete dole v popisku videa a my se teď jdeme vrhnout na naše téma. Bohužel se velmi často setkávám s tím, že si spoustu lidí neumí svoji práci správně nacenit. Já jsem to upřímně na svém začátku taky dělala. Většina lidí, včetně mě, si tu práci nenacení pořádně, možná z důvodu nějakého strachu a většinou si tu cenu neuvěřitelně moc podhodnotí, což je strašná škoda, protože potom i vzniká občas dost zkreslená představa o hodnotě a ceně umění a vlastně to tak trošku nabourává celý trh, ale o tom se tady nebudeme bavit. Já bych vám hlavně ráda v tomhle videu řekla, od čeho vy se vlastně můžete odpíchnout a doufám, že vám tohle video pomůže. Těch způsobů, jakými svoji práci nacenit, existuje poměrně dost. Vím, že existují například taky takové oficiální online kalkulátory, které vám vlastně spočítají cenu vašeho umění. Zadáte tam vlastně nějaké parametry toho obrazu, nějaké informace a ono vám to vlastně potom podle centimetrů vypočítá tu cenu, která by měla být jakože oficiální. Já jsem upřímně tenhle tip na online kalkulátory dostala od jedné svojí známé lomeno kolegyně, která je malířka a upřímně jsem to nikdy neskoušela, takže s těmi kalkulátory nemám zkušenost, ale pokud opravdu nevíte a nedokážete si vůbec tu cenu nějak představit a nějak to celý uchopit, tak to určitě můžete vyzkoušet, abyste měli alespoň představu. Jeden z dalších způsobů, jakými můžete svoje díla nacenit, je to, že si vlastně spočítáte komplet všechny náklady, jako jsou materiály, barvy, štětce, plátno a tak podobně a vynásobíte to velikostí plátna. Tím pádem vám vznikne základ, od kterého se můžete odrážet dál a zohledňovat tam další věci, o kterých si za malou chvilku povíme. Já si svoje obrazy naceňuju hlavně intuitivně. Dneska už tak nějak vím, kolik si vlastně za ten obraz říct. Mám nějak stanovený ceny, od kterých se vždycky odrážím, ale na svém začátku jsem to třeba konzultovala taky se svými učiteli na malbu nebo s jinými umělci a to byla věc, která mi neuvěřitelně pomohla. Teď se ale pojďme vrhnout na to, co všechno je teda potřeba v té ceně zohlednit. Máme totiž dva typy nákladů a to jsou hmotné a nehmotné. Jako první si pojďme říct ty hmotné náklady. To je trošku jednodušší. Do hmotných nákladů si samozřejmě započítejte všechny barvy, materiály, zkrátka všechno, co jste potřebovali k tomu, abyste vytvořili ten obraz. Jako první si započítejte barvy, které jste spotřebovali, štětce, které jste použili. To je totiž věc, která se časem opotřebovává a ničí. A to, že si jednou na začátku koupíte štětce, ne vždycky znamená, že je budete mít na celý život, ale po nějaké době je budete muset vyměnit a koupit si nové, takže i tohle je potřeba v těch nákladech zohlednit. Potom samozřejmě plátno. Tam je fajn taky myslet na to, jaké plátno vy máte. Pokud třeba malujete obraz na plátno, které je ze 100% lnu a lněné plátno bývá jedno z nejdražších, tak by to samozřejmě mělo být zohledněno v ceně. Potom to může být například
šeps na našepsování a přípravu povrchu toho plátna, lak, kterým vy ten obraz nakonec zalakujete. Pokud si děláte návrhy, tak jste samozřejmě spotřebovali nějaký materiál i při malování těch návrhů. Pokud si třeba děláte referenční fotky, tak občas třeba můžete potřebovat nějaký specifický materiál, který musíte koupit pro to, abyste ty referenční fotky mohli udělat. Zkrátka a dobře, započítejte tam všechny materiály, které jste potřebovali. Potom samozřejmě další velmi důležitá část hmotných nákladů je čas. Ale teď nemyslím jenom čas, který jste strávili nad samotným malováním. Ten určitě taky. Ale strávili jste třeba nějakou dobu vymýšlením toho nápadu. Strávili jste nějaký čas nad tím, že jste si třeba dělali návrhy nebo fotili ty referenční fotky a tak podobně. Samozřejmě čas, který jste strávili přímo nad tou samotnou prací, je jedna věc, ale toho času jste do té práce potřebovali dát mnohem víc. Pokud bych to měla vztáhnout na sebe, tak já pokud maluju olejem, tak samozřejmě strávím nějaký čas tou samotnou prací a zrovna konkrétně olej je technika, která neuvěřitelně dlouho schne. A může to trvat klidně i týden, než mi zaschne vrstva na obraze a já můžu na ní pokračovat dál. Samozřejmě trávím také spoustu času přemýšlením nad tím dílem. Já vždycky jednou za čas potřebuju ten obraz nechat uležet, dát si od něho pauzu, pak na něj nějakou dobu jenom koukat, přemýšlet nad ním a pak třeba můžu pokračovat dál. Takže abych to shrnula, nezapomeňte do těch nákladů zahrnout nejenom čas, který strávíte přímo samotným malováním, ale zahrňte tam také všechen čas, který jste strávili okolo. Může to být klidně příprava povrchu, napínání plátna, tvorba návrhů, nebo i klidně přemýšlení. Další velmi důležitá část hmotných nákladů je možná věc, kterou spoustu lidí nerado uslyší, ale umění je povolání jako každé jiné. Pokud jste umělec, tak jste zároveň taky podnikatel. To znamená, že si platíte sociální a zdravotní, vydělané peníze musíte potom stejně tak jako každý jiný podnikatel zdanit. A potom taky třeba platíte nějaký nájem tam, kde tvoříte. A je teď úplně jedno, jestli malujete doma, anebo máte nějaký svůj ateliér. Pořád to jsou náklady spojené s vaším podnikáním a je to nezbytná věc pro vaši existenci a kdybyste neplatili nájem, neměli byste kde malovat. Potom platíte taky třeba elektřinu nebo plyn a pokud působíte na sociálních sítích, tak velmi často to taky může být nějaká placená reklama nebo třeba investice do marketingu, ať už je to, že si zaplatíte externího člověka na to, že se vám o marketing bude starat, anebo to, že si zaplatíte kurz, který vás to naučí. Je prostě potřeba nad tím taky trošku přemýšlet jako nad podnikáním a myslet i na ty náklady spojené s podnikáním. Stejně tak jako když jdete ke kadeřnici a nebo si domů objednáte instalatéra, tak i oni si ve své ceně zohlední všechny tyhle náklady. A mě moc mrzí to, že žijeme ve světě, kde ne vždycky je to tak vnímáno, ale spoustu lidí vnímá umění jenom jako koníček, zábavu nebo nějakou vedlejší věc. Vlastně vůbec nechtějí slyšet, že i my, tvůrci, jsme podnikatelé, kteří si na to podnikání potřebují vydělat peníze, aby ho mohli vykonávat dál. Potom je dobrý jít taky trošku do minulosti. Ať už je to, že jste studovali třeba uměleckou školu, na které bylo potřeba platit školné, kupovat si materiály a mít s tím spojené nějaké další náklady, a nebo třeba to, že jste byli na nějakých kurzech, workshopech, nebo jste chodili na nějaké soukromé lekce, na konzultace, za které jste platili, tak i tohleto je dobré vzít v potaz. Není to věc, kterou byste teď koupili, abyste ji použili a spotřebovali na ten daný obraz, jako jsou třeba barvy, ale je to náklad, který byste ve svém životě museli zaplatit proto, abyste byli tam, kde jste dnes. Kdybyste nevystudovali tu školu, neabsolvovali ten kurz, nebyli na té konzultaci a nešli na ten workshop, tak byste třeba takovýhle schopnosti vůbec neměli. To, že ten daný obraz mohl vzniknout, není jenom o tom, že jste si koupili barvy, koupili jste si štětce a něco jste namalovali, ale je to taky o tom, že jste k tomu potřebovali nějakým způsobem dojít. Samozřejmě těch hmotných nákladů může být ještě mnohem, mnohem víc. Já tady určitě nezvládnu vyjmenovat všechno. Je možný, že jsem na něco zapomněla, ale zkuste si schválně někdy sednout a zapřemýšlet a dejte si na papír všechny částky, které jste museli zaplatit proto, abyste byli tam, kde jste teď. A věřím tomu, že potom nad naceňováním svých obrazů budete přemýšlet trošku jinak. No a potom tady máme nehmotné náklady. U těch už to upřímně bude trošku složitější.
Tak trochu nám to navazuje na poslední část hmotných nákladů, ale stejně tak, jako je potřeba zohlednit, co všechno vy jste zaplatili pro to, abyste byli tam, kde jste teď, tak samozřejmě je taky potřeba zohlednit všechen čas, který vy jste nad tím strávili. Do nehmotných nákladů se proto nebojte zahrnout veškerý čas, který vy jste strávili nad učením a zdokonalováním svých schopností. Ať už je to to, že jste chodili do zušky, vystudovali jste školu, byli jste na nějakém workshopu, a nebo jste si třeba neustále kreslili a malovali sami pro sebe, udělali 1000 pokusů a omylů pro to, abyste teď mohli být tak dobrý, jak jste. Trošku teď navážu na moje video o talentu. Pokud jste ho náhodou neviděli, tak u mě na kanále najdete video povídání o talentu, ve kterém si rozebíráme trošku víc dopodrobna, že vlastně talent neexistuje. A přesně o tom jsou i ty náklady, protože vy jste nespadli z nebe jako hotovej talentovaný umělec a zázrakem děláte to, co děláte, ale strávili jste nespočet času nad zdokonalováním sami sebe a jenom díky tomu jste tam, kde jste teď. Taky je dobrý nezapomínat na duševní hodnotu toho díla. Ať už je to nějaká myšlenka toho díla, jeho přínos pro společnost, jeho přesah a tak podobně, ale je dobrý taky zohlednit to, že vy k tomu obrazu máte vázanou nějakou duševní hodnotu. Vy jakožto tvůrce nebo umělec máte s tím dílem spojenou nějakou duševní hodnotu. Něco to pro vás znamená, dali jste do toho třeba nějaký emoce, nějaký svoje osobní prožitky, nebo to pro vás má nějakou konkrétní, pro vás důležitou myšlenku a tak podobně. Když bych to měla vztáhnout konkrétně na sebe, moje obrazy, ač se to nemusí na první pohled zdát, jsou hodně založený na emocích. Já při malování prožívám kolikrát tak neskutečné věci, tolikrát jsem u malování brečela, protože ta malba měla nějakou temnější tématiku a já jsem se na to potřebovala napojit, abych tam dokázala dát tu atmosféru, kterou jsem potřebovala. Takže jsem si třeba u toho obrazu prožila hodně bolestivý emoce, který jsem do něj potřebovala dát. A tím pádem pro mě moje obrazy mají obrovskou duševní hodnotu, kterou taky v jejich ceně vždycky zohledňuju. Závěrem bych ráda řekla také to, že je určitě dobré zohlednit v ceně toho obrazu to, jestli jste studenti, kteří se teprve učí, a nebo jste po škole, umění vás živí, je to ať už váš full-time job, anebo part-time job, a nebo výhledově třeba chcete, aby vás to živilo. Je dobrý se prostě podívat za sebe a zohlednit to, jakou cestu máte za sebou a jestli jste na jejím středu nebo začátku. Určitě ale i pokud jste studenti, tak si svoje díla za žádnou cenu nepodhodnocujte. A nebojte se si svoje obrazy nacenit tak, aby to pro vás mělo smysl. A samozřejmě je dobré vzít v potaz také to, jaké máte jméno. No a to už bude ode mě pro tohle video všechno. Já moc doufám, že vám moje video o cenotvorbě pomohlo a že jste v něm našli nějaké zajímavé nebo užitečné tipy a že jste se z něj dozvěděli něco nového. A pokud třeba náhodou nejste tvůrci a i tak koukáte na tohle video, tak že jste si třeba uvědomili, že ty ceny obrazů, i přesto, že se to na první pohled může zdát jako neuvěřitelně přepálená, předražená šílenost, tak že ty ceny jsou opodstatněný a mají svůj důvod. Pokud se vám video líbilo, budu určitě moc ráda, když ho podpoříte lajkem, komentářem, anebo třeba sdílením. Můžete tohle video třeba poslat někomu, o kom víte, že by se mu hodilo vidět. Já budu určitě moc ráda, když mě takhle podpoříte a pomůžete mi video sdílet tak, aby se mohlo dostat i k dalším lidem, kterým by teoreticky mohlo pomoct. A samozřejmě budu moc ráda, když si přihlásíte odběr na mém kanále a zapnete si zvoneček, aby vám žádné další video neuteklo. Všechny důležité odkazy najdete dole v popisku videa, najdete tam jak můj Instagram, tak můj e-shop, na kterém právě teď probíhá obrovský výprodej, takže tam najdete i slevový kód, který můžete uplatnit, abyste získali slevu 35%. A samozřejmě najdete tam také třeba moje Hero Hero, takže pokud vás moje práce baví a chtěli byste mě podpořit ještě jiným způsobem, budu určitě moc ráda, když se stanete členy a přidáte se do naší Hero komunity. Děkuji, že jste se koukali, budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa. Mějte se zatím moc krásně a ahoj!